hejbejte se po 5 na žlutou. Neumíte počítat. Jeden vypadá. Hejbejte se po 3 na modrou. Tak, škatulata, batulata, rozejděte se. Škatulata, batulata, hejbejte se po 5 na růžovou. Někdo musí vypadat. Ale nepočítám. No, já jsem nebyla poslední. Jeden spás. Na Filipku, pojď. Tak, škatulata, batulata, rozejděte se. Škatulata, batulata, hejbejte se po 3 na zelenou. Tak, škatulata, batulata, rozjeděte se. Škatulata, batulata, hejbejte se po 2 na žlutou. Tak, škatulata, batulata, hejbejte se po 2 na modrou. Tak, škatulata, batulata, rozjeděte se. Škatulata, batulata, hejbejte se po 4 na růžovou. A? Tak pojď, Filipku. Tak, škatulata, batulata, rozjeděte se. Tak, škatulata, batulata, hejbejte se po 3 na zelenou. Tak, Evičko, pojď. Tak, škatulata, batulata, rozjeděte se. Škatulata, batulata, hejbejte se po 2 na modrou. Hra na zebru a tygra. Tady po druhý.